Ahoj děti, dnes si přečteme z Bible pro batolata příběh s názvem Poslední večeře. Ježíš věděl, že ho vojáci přijdou zatknout. Při večeři rozdával kousky chleba svým přátelům. Toto je mé tělo, řekl jim. Pak jim podal kalich s vínem. To je má krev, řekl. Brzy odejdu. Po večeři vyšli všichni ven. Ježíš zůstal vzhůru a modlil se, kdežto jeho přátelé usnuli v zahradě. Mám strach, Bože, modlil se, nechci, aby mi vojáci ublížili, ale pokud to opravdu chceš, nechám je to udělat. V té chvíli se objevila skupina ozbrojených mužů, zatkli Ježíše a odvedli ho. Přivedli ho před izraelského místodržitele, který rozhodl, že Ježíš musí zemřít. Tak a teď si přečteme úplně poslední příběh z této Bible a jmenuje se Velikonoční příběh. Vojáci vedli Ježíše po ulici, na hlavu mu nasadili trnovou korunu, přinutili ho, aby nesl velký dřevěný kříž na kopec poblíž města a tam ho ukřižovali. Po dlouhé době na horkém slunci Ježíš zemřel, jeho tělo sundali a položili do skalnaté hrobky. Hrobka byla zapečetěna velkým kamenem. Po třech dnech některé z žen navštívily hrobku. Byla otevřená a Ježíšovo tělo bylo pryč. Anděl promluvil k ženám. Ježíš vstal z mrtvých. Později přišel Ježíš ke svým přátelům a řekl jim, odcházím, abych byl s Bohem. Šiřte mé poselství, poté se od nich vzdálil. A tohle byl teda poslední příběh. A těším se u další knížky.